Druhý boxík v pořadí, Houpičí chrám 99 2000. Přiznám se, že boxík, na který jsem se těšil, určitě jeden z nejvíc. Samozřejmě se vždycky člověk se těší na ty drahý boxíky, na ty ultimaty, že, který se přece jenom nedopřejou sběratelé tak pravidelně. Ale tohle to je klasika. Klasika toho přelomu 99-2000. Tady checklist, kdyby někoho zajímal. Takhle vypadá balíček. A takhle vypadají ty řadovky. Oni tam budou asi hodně špatně vidět, že se lesknou hodně, takže to se předem omlouvám. Já se budu snažit je držet nějak takhle, ale to se mi bude špatně číst. Matthias Elund, to první byl Fredrik Olausson. Tohle to je Colin Forbes a tady máme nějakého nováčka na rookie kartě a je to Dusty Jamieson. Tak to asi nebude dobrá tréfa, protože by někam prorazil, tak bychom o něm určitě věděli. Takže první balíček za náma. Já si vždycky potom ještě ty karty prohlídnu. Je tam teda 24 balíčků po 4 kartách, by to bude poměrně rychlý, ale karty jsou to opravdu úžasné. Petr Svoboda na řadovce, Sandis Ozorinč na řadovce, Dave Lowry a otočený Steve Smith, kvalitní back, který má i nějaký Stanley Cupy s Edmontonem. Dobře se to rozbaluje, karty nejsou vůbec lepený, takže paráda. Wade Redden, Saku Koivu, tohle je Colin Forbes, Adam Foot, zatím teda jenom řadovky. No tam určitě něco pěkného bude, ale nepočítám toho nováčka, toho no-namea. Tak tady nic proti němu, tady Out Arthur z Irbe na krásné kartě. Jo, tady se to budu muset otočit asi teda, tohle je Chris Gretton, Dmitry Christič a Scott Milenby. Floridy. Chris Pronger. Jamie Storr. Curtis Brown. A Juha Ilenen. Tím se nám teda vyhýbají lepší jména. Bude tam asi i sem tam nějaký duplikát. Tady je, Bob Buchner, tohle je Martin Brodor na krásné kartě, José Teodor taktéž na krásné kartě a Steve Smith po druhé. Tady můžou být i nějaké inzertíky a nějaké refraktory, takže my se budeme snažit ty refraktory hlídat. Tady je Chris Osgood, už nám začínají přece jenom ty lepší jména, Corey Serich, Sergej Berezin. Další nováček a to je Edward Hill, takže asi taky nic extra. Věc nevím, co s těmhle kartama budeme dělat, pravděpodobně budeme dávat tomu, kdo je draftoval nebo kde hráli první sezónu, to bude nejjednodušší. Anders Eriksson, Shane Corson, Steve Thomas a Steve Smith po třetí. Pro mě trošku překvapení. Všimněte si, že v dnešních produktech duplikáty skoro nevidíte, dříve to bylo. Bohužel standardní, Valérie Bure, Daryl Sidor, tohle je Erik Dazej a tady máme klučinu, který se jmenuje Luke Sellers, toho jsem určitě někde registroval, myslím, že možná i do NHL na kouk. Tak tady je Darcy Tucker, Christian Mathé, krásný inzertík. Postmasters season best asi Nikolaj Chabibulin opravdu nádhera pro Arizonu, jestli to říkám dobře, to je opravdu krása a tady je Mikko Eloranta, ale jo, to je rookie karta, protože on je nějaký jiný, on je totiž zhradu úplně jiný. Já se přiznám, že já jsem měl domněnku, že to bude Mario Lemieux, jak jsem to viděl v té rychlosti, jak jsem myslel, že na vás vytasím insert Mario Lemieux a vytasil jsem zatím Mikko Elorantu rookie kartu, ale předtím byl teda krásný insert Nikolaje Chabibulina. Takže aspoň, že tak. Tady máme Toma Baráza, Josh Holden, Mike Johnson a tady velmi zajímavé jméno pro slovenské kolegy Vladimír Orsák z New York Islanders.
Těhle ty kupčinové těch karet moc nemají, takže to je vždycky dobrý je vytáhnout. Tak tady máme Raye Barka, Burka, Eric Dazey, Ray Whitney a Luke Sellers po druhé. Tak Mike Modano, Dominik Hašek, parádička, Brandon Morrison a Roman Hamrlík, na mě na velmi podvedený balíček. Ron Francis, Vadim Šarifjanov, to je Mike Vernon a Adam Foote po druhé. Tady je Doug Waite, Michael Peca, tohle to je Kip Miller a Darby Hendrickson. Jsou to všechno jenom řadovky. Já tady poprosím, jenom kdyby náhodou se nějaká karta hodně leskla, tak mi dej echo, to bude paralelka. Miro Šatan, teď nevím, jestli po druhé. Tady je Dougie Wade a tady je parádní další insertík Ice Masters. Brian Leach pro New York Rangers, nádherná karta. To je opravdu nádhera. Ještě takhle ze zadu můžeme ukázat. To je krása. Brian Leach, Ice Masters. A Brett Lisak. Jako ruky. Ten si taky myslím, že někde nakoupnu na Carolině. Do NHL. Tak tady je Rob Blake, Jason Woolley, Ruslan Salej a nováček, to je David Legvon, tak to bude karta pro Nashville. Je to dokonce nějaký All-Star tým nováčků, nebo All-Star tým kanadské hokejové ligy CHL. To bude karta pro Nashville. Tady je Martin McInnes, Kip Miller a další krásný insertík Ice Masters nad Sundin. To je opravdu nádhera. Až ty karty budete mít v ruce, tak mi dáte za pravdu. A tady je Daniel Tkačak, který si pamatuju, že byl tenkrát braný jako velký talent. A tak se nějak nedopadlo, myslím, že by začínal v Calgary. Petr Forsberg, Darian Hatcher, Nikolaj Chabibulin a tady je parádička. Petr Forsberg, tyhle ty inzerty se hrozně špatně schání. To je opravdu petelice. Calder Trophy 1995. Magic Moments. Z této série, z toho OPG Chrome se schánějí opravdu mizerně ty karty, takže to je super trefa, i když třeba řeknete, není to podpis, není to nějaký limit, tak opravdu ta karta je velmi, velmi zajímavá a velmi špatně sehnatelná. Daniel Brier, Niklas Lidström a další Ice Masters. Tady ještě teda ukážeme Davea Reeda. Tady je další Ice Masters, já jenom koukám, jestli to není refraktor, ale není, a je to Al McInnes. Kluk, nebo chlap s dělovou střelou, s dřevěnou hokejkou dokázal střílet někde kolem 160 km za hodinu. Asi, zrovna jsme se nedávno o tom bavili s naším starším synem, jak by asi takovýhle chlap dneska střílel s kompozitkou. Joe Newendijk, tohle to je Jaroslav Svejkovský, Čech ve Washingtonu, Claude Lapointe a tohle je Žigi Pálfy. Takže dvě kartičky s takovou domácí účastí. No, tak my už máme tady poslední tři balíčky. Doufám, tam bude aspoň nějaký refraktor. Tady je Valérie Bure, Kyle McLaren, Sami Kapanen a ještě jedna. A to je Martin Grenier, rookie. To je jako nic moc karta. Tohle to je Brian Leach, Ruslan Salej, Jeffreyson a Steve Caria, bratr slavnějšího Paula. No a poslední balík. Co se nám přinese? Tak, Dominik Hašek po druhé, to asi neurazí. Jerome Ginla, Brian Holzinger a nováček Matt Karkner. Tak, ty nováčky si asi ani ukazovat nebudem. Já nevím jistě, jestli tady byla nějaká karta refraktor, zřejmě ne, ale může se stát, že my jsme pod uměrným světlem, tam to nemusí být tak dobře vidět. Měli jsme tam tyhle ty inzertíky, ten Petr Forsberg, to už jsem komentoval, třikrát Ice Master, jednou Postseason Pick a byly tam tři ruky karty.
inzertní. A ono to takhle vypadá, že tam vlastně jako by nic nebylo. Ty inzerty jsou teda skvělý, i se špatně schánějí hodně tyhle ty inzertíky. Ty Ice Master určitě, stejně jako tady ten Calzetrophy. Ono to plnění tady u těch boxů z těch 90. let nebylo buví jaký, ale je to obrovská rarita ten box. A my strašně rádi takovýhle boxy zařazujeme do group breaku, protože se špatně schánějí, když už se seženou tak docela za vysokou cenu, takže je to fajn produkt do group breaku. No, nebylo to úplně nic moc, tajně jsem doufal v nějakou lepší kartu, nějaký hvězdy, kterých tam v těch 90. letech bylo hodně, nebo na tomhle přelomu, ale o to třeba větší budeme mít štěstí za chviličku.